zastoupili jste do druhé čtvrtiny domácí porážkou proti Brnu. Já začnu teď od konce, zaboukly se dveře do kabiny. Asi bylo potřeba si něco říct po takovém utkání? Určitě jako 50 minut dřeme na krev, nevynecháme tam jediný souboj, snažíme se prostě spát do té brány, dostaneme třetí gól a pak úplně dneska prostě těch posledních 10 minut jsme to nebyli my a my si nemůžeme dovolit prostě těch 10 minut posledních takhle odehrát, jako jsme odehráli dneska. Bylo tam prostě spoustu přečíslení pak a napadalo to na 5 gólů a teď to vypadá prostě, že to byl jednoznačný zápas pro Kometu. Mluvíš o 10 minutách, ale tam bylo těch 50 minut, kdy u vás bylo vidět, že prostě dřete o každý puk, o každé střídání. Snaha se nedá upřít, ale měl jsem tam pocit, jakoby kolikrát ten puk odskakoval, kam neměl, prostě vždycky k tomu druhému. Někdy to tak je, ale ta cesta je prostě v té práci toho týmu a v té práci prostě celých 60 minut. Jít tomu naproti a snažit se to prostě do té brány dorvat za každou cenu, jak to přesně dneska udělal Jergli. Takže dát víc takovýchhle těch, jak se říká, neustále dokola špinavých gólů, aby potom přišly i ty akce, kdy to začne padat i jinak? Samozřejmě, my teď musíme prostě se upnout tomu a snažit se vydřít prostě z toho předbrankového prostoru to maximum a urvat ty góly tam odsaď. To je jediná cesta, prostě 60 minut makat a jít si prostě za tím celý zápas a celý zápas vydržet prostě a věřím prostě, že ten tým máme natolik silný, že ty góly začnou padat, ale samozřejmě teď jako v té koloncovce se trápíme a určitě je to vidět, ale ta cesta je prostě v té tvrdé práci. Je to i slyšet, protože když tvrdě pracujete, tak fanoušci to vnímají a i když prohráváte, tak se snaží vás tlačit. Asi to pomáhá, to vnímáte to. Fanoušci jsou úžasní, jako my to samozřejmě vnímáme, je to určitě náš 6. hráč a jak říkám, prostě jenom práce, jenom tvrdá práce, všichni prostě nasadit monterky a makat 60 minut a věřit tomu, že se z toho dokážeme odrazit. Jedete na 2 zápasy ven, jako by to možná mohla být i výhoda, protože doma ty body nenaskakují tak lehce. Je to asi úplně jedno, jestli se hraje doma venku? Já si myslím, že teď je to jedno. Samozřejmě doma nás ženou skvělí fanoušci, ale i ven za náma jezdí a my to vnímáme a v tomhle ohledu jsou naprosto skvělí, ale my prostě, když ty body jsme ztratili tady doma, tak je musíme prostě vyválčit zvenku. Musíme prostě jít za tím. Budeme držet palce, ať se to povede. Děkuju.